Hezký den, milí diváci, vítejte u dalšího vydání pořadu Halo, tady Relax. A pojďme se rovnou podívat na to, co jsme si pro vás tentokrát připravili. S ostře sledovaným vlakem v létě navštívíte velká obchodní centra. Zodpovíme vaše otázky. Na tyči si popovídáme s Petrem Nikolajevem. Hašek dostal po hubě, když se objevil na Václavském náměstí mezi legionáři. Od pátku se na Relax vrátí telenovela Milady. Nevidíte, že Delfína by mohla být budoucí Valadaresova? Odpoledne bude patřit cestopisnému seriálu Světový průvodce. Odmyslitelnou součástí návštěvy Jaisalmeru. Do sedmi pádů Honzy dětka o víkendu dorazí Václav Neut Bárta. Show Vladimíra Hrona Poslední zhasne uvidíte nově v jiném čase. Dozvíte se, že Indian magazín o hrách má novou vizáž. Smrt. A na závěr budeme opět soutěžit. Ostře sledovaný vlak vyráží toto léto na dlouhou cestu do českých obchodních center. Poprvé jste mohli navštívit naše putovní natáčecí studio v obchodním centru Centro Zlín před 14 dny. Speciální soutěžní epizody s Rozálí Pokornou a Antonínem Duchoslavem už teď můžete každý podvečer sledovat na televizi Relax. O prázdninách se dále s naší kamerou vypravíme do Havířovského globusu 23. a 24. června. Tady budete mít příležitost potkat se s Monikou Žítkovou a Antonínem Duchoslavem. 16. a 17. července se vydáme do obchodního centra Nová Karolina v Ostravě a 23. a 24. července do obchodního centra Futurum Hradec Králové. Přes prázdniny sledujte obezřetně naše facebookové stránky, ať o žádné z natáčení ve vašem regionu nepřijdete. Jako vždycky jsou pro vás připravené i odpovědi na vaše dotazy. Tento týden budeme odpovídat na vaše facebookové zprávy. Dobrý den, chtěla bych se zeptat, jestli neplánujete vysílat telenovelu Má tlustá Valentína. Díky za zajímavý tip na seriál, ale zatím tuto telenovelu neplánujeme zařadit do vysílání. Budete v budoucnu dávat nové telenovely? Díky moc za odpověď. Pane Součku, přes prázdniny můžete sledovat telenovely Milady, Si můj život a Divoký anděl. Novou telenovelu v současné chvíli neplánujeme zařadit do vysílání. Jsem moc ráda, že jste do vysílání zařadili talk show Sedm pádů Honzy Dětka. Bohužel se nemůžu zorientovat v tom, kdy tento pořad vysíláte. Můžete mi prosím poradit? Paní Věro, i vám moc děkujeme za zprávu. Rádi vám taky poradíme. Sedm pádů Honzy Dětka můžete vidět každou sobotu od 7 večer anebo od 23. hodiny a 15. minuty. V neděli pak od 17.35. Kde najdu reprízy pořadu Vědmi radí? Paní Kateřino, reprízy pořadu Vědmi radí na televizi Relax nevysíláme. Vysíláme pouze živé přenosy. Pokud máte zájem o více informací o tomto pořadu, navštivte přímo stránky jeho provozovatele a poskytovatele na vědmi.cz. Díky moc za pochopení. Český režisér Petr Nikolajev připravuje pokrokový film o československých legionářích a říká, že nejsme národem Švejků. Film Opravdoví bratři bude vypovídat o první světové válce a československých legionářích. Být Švejkem ale nemusí být vždycky humorné. Více se dozvíte v Selfie na tyči s Petrem Nikolajevem a Šimonem Jelínkem. Sledujete talk show na tyči? A se mnou je tady režisér Petr Nikolajev, se kterým si budu odpoledne povídat o filmu Opravdoví bratři, který by měl vzniknout o československých legionářích. No ale, pověste mi, ono, když si dneska někdo představí první světovou válku, tak se mu vybaví Jaroslav Hašek a Švejk. Ale to nejsou českoslovenští legionáři. Ne. No tak Hašek dostal po hubě, když se objevil na Václavském náměstí mezi legionáři, tak dostal po hubě, protože on byl politrukem páté rudé armády a vlastně legionáři ho neměli rádi. To je všechno. No,
a my ten mýtus o tom Švejkovi, respektive vy ten mýtus o tom Švejkovi budete lámat svým filmem. Je to tak? Já doufám. Aspoň trošku. Já doufám a chtěl bych ukázat, že vlastně Češi nejsou zbabělci, že tenhle ten způsob prezentace Čechů mě je odporný a doufám, že přesvědčím i ostatní. No, budu držet palce. Nejsme zbabělci. Film Opravdoví bratři bude rozhodně přelomovým snímkem v české kinematografii. Pojďme si o jeho přípravách poslechnout více i v tom nejlepším ze samotného rozhovoru s Petrem Nikolajevem v pořadu Živě z Paládia. Ten můžete mimochodem sledovat každý všední den od 16:30 odpoledne. Řekněte mi, co vás přivedlo k tomu nebo jako na myšlenku natočit film o československých legionářích? No, tak já jsem to měl v rodině, protože můj dědeček byl legionář a vlastně jako dítě jsem si hrával, dotýkal jsem se těch předmětů. Nejvíc jako mě bavila šavle, že jo, kterou jsme měli doma. Já jsem ho bohužel nepoznal, protože u něho popravili v 42. jako za Heydrichiády, takže byl to český vlastenec a vlastně mě to vždycky teda zajímalo a v posledních 10 letech jsem intenzivně přemýšlel, jak z toho udělat film. No a posledních 5 let ho připravuju, ten film. Jaký jste k tomu natáčení vlastně našel klíč? Protože legionáři nepůsobili jenom na ruské frontě, ale působili například i ve Francii. Proč jste zvolil právě ruskou frontu? A nepůsobil tam náhodou například i váš dědeček? No tak to je právě zklamání, protože já jsem to vybral z hlediska filmařského především. Jo. Můj dědeček byl v Itálii a tam ty boje nebyly zdaleka tak spektakulární, byly tvrdí, teda jako bylo to, šlo samozřejmě o život a stačilo, aby prostě někoho přichytili jako rakouské jednotky, nějakého Čecha, který přeběhl prostě přes frontu a hrozila mu samozřejmě okamžitá smrt. Ale vlastně nejmasivnější a nejatraktivnější byl příběh československých legionářů v Rusku, jo. Protože ono se jich na konci války přepravovalo domů, nebo na konci války, 2 roky po válce, bylo kolem 40 transportů lodních, jako což bylo obrovský lodě, které je převážely do Evropy, a bylo jich 70 tisíc. To znamená, že jich byly, prostě bylo mnohonásobně víc než ve Francii, nebo několikanásobně víc než ve Francii, a nebo v Itálii. Sedm pádů Honzy Dětka tento víkend navštíví Václav Neut Bárta. Ten se pochlubí, jak se mu žije v manželství a co pro něj znamenalo narození jeho dcery. Vychutnejte si krátkou ukázku. Jak se ti mohlo stát, že po tobě hodili pánský slib? Já jsem to akrát schytal, já nevím, proč to byla ta příčina toho, proč to dohodilo. Že? Prostě. A já si myslím teda, že to byl ten důvod toho, že jakoby jsem se začal objevovat vlastně vedle Lucky v tom bulváru a tím pádem vlastně už jsem jako nebyl ten rocker a zradil jsem ten rock and roll, tak proto po mně lítali tyhle ty jo, ty si to vysvětluješ takhle. To, no. Já myslím, že jste byli gay parta třeba, že jste jako víš, chodili gejové a... Já nevím, jmenoval se to Modrá Ústřice ten klub, no. To můžete něco naznačovat. Že. No takže to je asi lepší hrát v Karlíně, ne? A dostávat to může. Jo, já jsem tam strašně šťastný a hrozně mě to baví a to. A prostě všichni si samozřejmě říkají, že jsem zradil jako metal, ale já prostě na ten metal nemám peníze, to není sranda co dělat. Leze to do peněz. Jo, leze to do peněz. No. To je tak pořád, to se hraje za cesták, ne? Se hraje za cesták a vlastně... A vždycky jako slyšíme, přijďte s tou kapelou a jako můžete si zahrát, dostanete i najíst, jo, a to je celý. Tím to končí, jako honorář jako prostě nula, jo. A teď ty musíš kupovat struny nějaký, že když jsi kytarista nebo tohleto, teď musíš jako samozřejmě tam dopravit všechny a většinou prostě skončíš tak, že vlastně za ten víkend proděláš, protože si ještě dáš pivečko nějaký, že jo. K tomu se říká umění, no. K tomu se říká umění, no. To, nevím, právě. To ty ne, umění, ty ne. Ne, to už ne. Ne, radši ten muzikál. Ne, udělat v Mamzelnitu, bude to lepší. Nezapomeňte, že talk show 7 pádů Honzy Dětka vysíláme každou sobotu 5 minut po 19. hodině a dále ve 23 hodin a 15 minut v neděli od 17.35. O reprízy tohoto pořadu nepřijdete v úterý a ve čtvrtek od 22. hodiny a 30. minuty. O
Od pátku 17. června se na televizi Relax vrátila telenovela Milady, a to samozřejmě ve velkolepém stylu. Nově ji můžete vídávat v pátek, sobotu a neděli od 20. hodiny a 25. minuty. Tak se dívejte. Nevěřila jsem tomu, co se se mnou děje. Je tak mužný. A je hezký. Moc hezký. A není upovídaný typ. To nemluvíš za vás oba. Ne, pořád jsem si v duchu říkala, přestaň, Delfíno, ale bylo to marné. Delfíno, měla bys méně mluvit. Víš, že přílišné mluvení je znakem vulgárnosti. Máš pravdu, ale vždyť víš, že ona je taková. Je hrozné se přetvařovat jen, abys udělala dojem. To mě omluvte, ale je velký rozdíl mezi tím chopit se šance a hrát roli. Nevidíte, že Delfína by mohla být budoucí Vlada Rézová? Jak natáčet vlastní selfie? To je vaše častá otázka, která nám chodí do naší e-mailové schránky nebo na telefonní záznamník. Všimli jste si totiž, že jsme na Relaxu zahájili nový program a ten spočívá v zasílání vašich vlastních videí. Někteří z vás se ale obávají své video poslat, protože si myslíte, že třeba není příliš profesionální. Ničeho se vůbec nebojte a podívejte se na náš návod. S tím svoje video natočíte hravě a snadno. Pak už ho jenom přes kterou koliv úschovnu pošlete na e-mail produkce@televizerelax.cz. Ahoj, já jsem Kuba a dneska vám ukážu, jak si můžete natočit svoje vlastní zpravodajství z vašeho města nebo z vaší vesnice, a jediné, co k tomu budete potřebovat, je opět mobilní telefon. Jak určitě víte, tak správné zpravodajství se skládá jak z moderátorského studia, tak z reportáže. No takže my po vás chceme, abyste si vytvořili studio buď doma nebo kdekoliv chcete, hezky si naranžovali pozadí, tak jako já tady s Vaškem, a natočili nám krátký moderátorský vstup, prostě úvod do té reportáže. Takže vezmete telefon, buď ho namíříte proti sobě sami, anebo požádáte někoho jiného a natočíte nám krátký moderátorský vstup. Ahoj, já jsem Kuba a mám pro vás zpravodajství z Dolních Krhanic. Dneska k nám přijel cirkus a já vás dostanu přímo na místo činu. No a když jsme na místě, tak vemete prostě telefon a natočíte, cokoliv vás zajímá, a rovnou nám to okomentujete. Třeba já tady mám slony. Takže můžu říct, že vidíme slony, kteří přijeli s cirkusem, jsou tři. Můžete vidět, že se zrovna teďka pasou, jsou šťastní, máme krásné počasí, takže dnešní den opravdu stojí za to navštívit cirkus. No a když už jsme na místě, můžeme se zeptat třeba dětí, co si myslí o slonech. Ahoj, tak jak se ti líbí sloni? Že jsou velcí a že mají velké uši a že mají kly a že trhají travu. Jasně, prostě sloni se vším všudy. No a tady vidíme třeba maringotky nebo šapito a prostě všechno, co k cirkusu patří. Pokud chcete vaše video úplně vyšperkovat, tak nám natočte i pár detailních anebo naopak velkých prostorových záběrů, ať víme, jak celá vaše scéna vypadá, no a my už si s tím nějak poradíme. No a na závěr natočíte zase selfie. Tak to byla reportáž z našeho města. Zdraví vás reportér Kuba pro televizi Relax. A nakonec vyberte ta nejlepší videa, které jste natočili jak ve studiu, tak v terénu, a ta nám pošlete a my už je sestříháme. Světový průvodce, to je název nového dokumentárního cyklu, který můžete vidět každý všední den od 14.50 na Relaxu. A aby toho nebylo málo, dopřát si můžete hned dvojitou porci poznání. Světový průvodce je cestopisný seriál, který vás provede všemi zajímavými městy po celém světě. Budete mít neopakovatelnou šanci nasát vůně dálek, cest, lidí a vzdálených míst. Přes léto rozhodně nebude těžké se vypravit na cestu okolo světa. Stačí být každý den od 14. hodiny a 50. minuty u vašich televizních obrazovek. Dokumentární cyklus Světový průvodce k vidění premiérově v České republice, a to právě tady na vaší televizi Relax. Velbloudí safari na písečných dunách, nacházejících se na okraji pouště Tar, je neodmyslitelnou součástí návštěvy Jaisalmeru. Dámy a pánové, doporučujeme, abyste si alespoň jednou safari zkusili. Z
Zrovna ve chvíli, kdy se chystají vystoupit lidoví umělci, atmosféra srší energií. Lidová hudba se nese krajinou a vzrušení narůstá. Radíme vám dobře, nechte se touto hudbou unést. Místní rajasthánské dívky oděné v tradičních oděvech tančí za zvuku rytmické lidové hudby. Nejsou o nic horší než břišní tanečnice někde v Egyptě. Ta technika a pohyby. Už dlouho jsme v pořadu Halo, tady Relax nemluvili o hudebně zábavné show Vladimíra Hrona Poslední zhasne a také nejvyšší čas to napravit. I Poslední zhasne na prázdniny dostane nový vysílací čas. Nově talk show uvidíte vždycky v pátek a v neděli od 21:25. V letních měsících uvidíte ty nejlepší a nejzábavnější díly a na televizní obrazovce se vystřídá výběr oblíbených herců, muzikantů a taky showmenů. Pořad Indian získal v roce 2016 nový kabátek. Toho si ale všichni fanoušci a vášniví hráči určitě všimli a proto není nutné to připomínat. No ale pro ty, co tento pořad neznáte, je potřeba vám ho trochu představit. Jedná se totiž o nejdéle vysílaný herní pořad v Česku. Indian přináší nejnovější informace z oblasti počítačových, konzolových a mobilních her. Mapuje to nejlepší ze světa generace Z ve formě recenzí, reportáží, zákulisních informací tvorby softwarových a technologických produktů. No a pořadem provází známí čeští herní vývojáři a redaktoři. Na Relaxu pořad Indian můžete sledovat vždy v sobotu od 17:35, no a nebo v neděli od 19 hodin. Nepřijdete o něj, ale ani o prázdninách, a to je určitě dobrá zpráva. Příběhu hratelnosti a výzvy, která z ní vyplývá, ale také proto, že jsem tak trochu masochista. Dark Souls 3 je totiž stejně jako její předchůdci těžká hra. A když říkám těžká, tak tím myslím, že ještě před touto recenzí jsem měl jinou klávesnici a myš. Ale to už je jedno. Nejedná se tu ale o žádnou přehnanou a nespravedlivou obtížnost, jelikož vaše smrt bude většinou také vaše chyba. Neuskočili jste včas? Smrt. Snažíte se léčit moc brzo? Smrt. Útočíte ve špatný moment? Smrt. Dýcháte špatně? Smrt. Smrt, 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 smrt. Blížíme se do finále předprázdninového dílu pořadu Halo, tady Relax, a také čas vyhlásit výherce předplatného Mladé fronty dnes z minulého dílu. Před týdnem jsem se vás ptal, jak se jmenuje naše sesterská stanice, která vysílá to nejlepší z rockové muziky. Správně odpověděli ti, kteří uvedli, že se jedná o televizní stanici Rebel. Výhra tak zaslouženě poputuje k paní Kateřině Hrachovcové do Plzně, Ludvíku Hrzánovi do Liberce a paní Elišce Novákové do Prahy. Gratuluju. A pokud byste chtěli získat předplatné čerstvých novin do vaší poštovní schránky na jeden rok i vy, zúčastněte se naší nové soutěže. Tentokrát stačí odpovědět na naši otázku, která zní pro tento týden následovně. Jak se jmenuje telenovela, která se vrátila na televizi Relax? Své odpovědi pište tak, jak jste zvyklí, na mail soutěž@televizerelax.cz nebo ji volejte na naši horkou linku 596 969 133. No a do vaší odpovědi nezapomeňte jako vždy uvést své kontaktní údaje a telefon. První tři autoři správných odpovědí získají celoroční předplatné tištěné Mladé fronty dnes. Výherce jsme odměnili, novou soutěž jsme vyhlásili, tak si pojďme připomenout, co jste se od nás všechno dozvěděli v aktuálním vydání pořadu Halo, tady Relax. Prozradili jsme vám názvy obchodních center, kam v létě dorazí pořad ostře sledovaný vlak. Zodpověděli jsme všechny vaše dotazy. Hovořili jsme s režisérem Petrem Nikolajevem o jeho novém filmu. Když se objevil na Václavském náměstí mezi legionáři. Na Relax se vrátila oblíbená telenovela Milady. Víte, že Delfína by mohla být budoucí Valadaresová.
Se světovým průvodcem navštívíte všechna zajímavá světová města. Je neodmyslitelnou součástí návštěvy Jaisalmeru. Můžete se těšit na rozhovor s Václavem Nojdem Bártou v pořadu 7 pádů Honzy Dětka. Už víte, že show Vladimíra Hrona Poslední zhasne uvidíte v novém čase. A dneska je to v každém... Odhalili jsme vám vše o pořadu Indian. Dýcháte špatně? Smrt, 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 smrt. A rozdávali jsme soutěžní výhry. Jsme na prahu prázdnin a vy pište, volejte, mailujte a dívejte se dál na televizi Relax i v létě. Budu se těšit taky. Na viděnou.